Takže asi se nedostanu blíž než takhle a díváme se na starý zámek Košetice, který je teda velice spustlý. Já to zkusím takhle obejít. Tady jsou dva zámky proti sobě. Tady to je starý zámek, to znamená, ten má určitě delší historii. Opět říkám, o historii já se zmiňovat nebudu, protože ten zámek nemůžu ani navštívit dovnitř, pouze takto zvenku, takže kdo má zájem si historii najít, tak ať si ji najde na internetu a tady uvidí vlastně na tom videu pouze ten exteriér, který je teda velice špatný. A dá se dostat až k němu, což je dobrý, to jsem netušil. Takže tady vstupujeme do nějaké zámecké zahrady. Tady bývala kašna, jak je vidět. A tady máme zámek. I s chrličema tam nahoře. Ale jak je vidět, tak opravdu ten zámek je úplně v dezolátním stavu. Já se takhle nahlídnu ke vratům, ty samozřejmě budou zavřený. Takže já se kolem budovy vracím a podívám se ještě z té vnitřní části, ne z toho průčelí, co tam nám zámek poskytuje. Ale jak říkám, něco je zamřížováno, někde jsou rozbitá okna. Takže tenhle ten zámek má poměrně dost. Takže určitě už mě znáte a víte, že když je někdy jenom trochu možnost dostat se do interiéru zničeného, tak já se tam dostanu. A to se nezměnilo ani tady na tom zámku. Nejsem první, kdo se tady odstnul. Každopádně v zámku se samozřejmě nedochovalo nic. Je kompletně, jak je vidět, vystěhovaný. Skutečně je to všechno úplně prázdné. Tady je to dokonce zazděný. Ani nevím, co tady bylo. Každopádně takovou škvírou já jsem nelenil a prolez jsem sem. Tadyhle se podíváme do dvora vlastně. Já nevím, v podstatě tady to vypadá, že ani nenajdu žádný průchod nahoru a do těch dalších se nedá. Takže ještě jednou se vrátím sem do těchto míst. Tady je záchody, takže to vypadá, že tady bylo něco na způsob nějakých ubytoven nebo něco podobného. Bohužel se tady, jak říkám, z tohohle křídla, kam se dalo lehce vejít, nedá dostat na schody. Tady máme nějaké zamčené skříně. Já se tady tak motám jako vítr v pytli. Tadyhle vidíme krb, vlastně vstup do topeniště. Jinak jsou tady klemby nad náma. Tadyhle jsou i nějaké ty lunety na stropě. No a dál se asi nedostanu. Tadyhle ještě můžeme nahlídnout do sklepních prostor, které teda tady odsaď působí jako sklep, ale tadyhle ze strany, protože se nacházíme o úroveň výš, tak je to vlastně jakoby přízemní ten vjezd dovnitř do toho areálu. Takže to bylo všechno, co jsem vám tady z toho zámku mohl poskytnout. Já jsem bohužel se nedostal do části, odkud bych trefil nějaké schody nahoru. A proto nemáme patro, ale ty možná právě, že ty schody vedly buď z toho dvora, kam jsem se nedostal, a nebo vedly z toho křídla,
kam jsem se taky nedostal. Každopádně spodek jsme tady ten celý viděli.